Čauky, já jsem Dokmen a vítám vás u dalšího videa, u úplně nové série. Jak jsem již psal do komentářů u Euro Truck Simulatoru, hrozně dlouho se nenatáčel kvůli právě této hře. Jmenuje se Jurassic World Evolution, tímto začnu úplně novou sérii, kterou doufám, že budu v ní pokračovat, jelikož je to jedna z nejlepších her, který jsem kdy objevil. Vážně, fakt skvělá hra, výbornou grafiku to má, abych vám to ve stručnosti vysvětlil. Tato hra je opravdu prostá. Máte si vybudovat svůj vlastní jurský svět. Ano, to je všechno, jo. Ale to je prostě úplně nádherný. Mně se hrozně líbí ta grafika a celkově, jak já mám moc rád dinosaury, jo, měl jsem je rád i jako malý a mám je pořád rád ještě teď, jo. Takže opravdu já tuhle hru miluju, fakt miluju. Já bych proto se vám vlastně chtěl seznámit a doufám, že z toho udláme takovou další sérii. A já bych to dál neprodlužoval, jdeme na to, dám New Game. Ano, dám OK. Tak. Hello, and may I say welcome. My name is Dr. Ian Malcolm. You may have heard of me. Well, correction, you should have heard of me, especially now that you are here. So before, you are the islands that you need to manage, if you can. The five deaths. Jeez, if only there had been five. Nevím, jestli to slyšíte, nicméně teď tady hovoří, já jsem to za něj přečetl, Dr. Ian Malcolm, nevím, jestli si ho pamatujete, je to ten chlápek z Jurského parku, takovej ten, co navoloval doktorku Settlerovou s tmavými vlasy a těmi brejličkami. Isla Matancheros, 200 mil západně od Kostariky, to je první ostrov, na kterém začneme, jak to bylo. Máme tady pět ostrovů, nebo prostě Five Dead se to jmenuje, takže pět ostrovů, když to řeknu, podívejte se na tu scénku, už tady přilítá helikoptérka. Tady začneme. Je to nádherný? Já si nevím, jestli slyšíte trošku zvuk. Ano. Nádhera. Chvíli tady budu mít trošku tutoriálek, ale já tu hru už znám, nicméně. Tady to je Cabot Finch, nevím, jestli ho znáte. Nevím, jestli ho znáte, to je Cabot Finch, je ten chlap má tady na starosti finance a máme tady věci, že mám vybudovat tady to Hammond Creation Lab, to je, my už tady máme něco předpřipraveného, přece jenom je to začátečnický ostrůvek, ale Hammond Creation Lab vlastně, to je laboratoř, nebo laboratoř, to je věc, ze který budou vlastně vycházet i dinosauři, už tu máme i plot tady, ano. Vidíte, to je úplně nádherný, jak se to tu takhle staví, jo. Já nevím, jestli to trošku jeho slyšíte, nicméně já to ani moc číst nebudu, pokud to nebude něco důležitýho. Ano, a teď vlastně tady mám napsaný, že každá budova, která je tady takhle k něčemu přidělaná, potřebuje jako mít cestu k třeba k tady tomu chodníku, takže teď jsem to udělal, jo. A další věc, ano, a máme tady už vytvořit svého prvního dinosaura, máme vytvořit Struthiomina v té modově Creation Lab, tak se na to podíváme. Tak když na to kliknu, dám Incubate Dinosaur, tak tu mám čtyři dinosaury, jo. Struthiomina, který ho teď vytvoříme, Ceratosaura, Edmontosaura a Triceratopse. Jelikož tady ty vlastně všechny, my totiž my bychom je mohli dělat, až budeme mít 50%, minimálně 50% jejich DNA, ale vidíte, že zatím už máme jenom 44, tuto ale máme 65, protože ho můžeme vytvořit. Takže já to nebudu zdržovat, tam incubate za 30 000 dolarů, ale my máme asi 2 750 000, takže to je v pohodě. Takže teď jsem ho vlastně dal incubate. Může se stát, že my ty dinosaury můžeme i modifikovat, jo. Můžeme i modifikovat. Vidíte tady to. On se teda jako vytváří rychle, ale mně se líbí, že můžeme je modifikovat, můžeme jim dávat novou barvu, jiné instinkty, dokonce tu máme hybridy, Indomina Rexa a Indoraptora, nevím, jestli si pamatujete, Indoraptor je teď z toho novýho filmu poměrně, jo. I tato hra bych celkově řekl, že je nová, je někdy z půle června, jo. No a už my ho máme vytvořený, takže dámy a pánové, je to osudný okamžik, kdy vypustíme svou úplně prvního dinosaura v této sérii. Přivítejte Struthiomina. Release dance. Tak schválně. Hele. Life.
Nádhera. Už je tady. Úplně náš první dinosaurus. Pan Strutkominus. To je nádherný. Zde ho máme. Chlapáka jednoho. To je nádherný. No jo. Strutkominové to jsou bíložravci. Jo, jsou to takový, nevím, jestli znáte třeba triosaury, nebo galimimy, nebo ornitomimy. Tak to jsou takovýhle piskatí, jo. No, jsou jedni z nejméně nápadných, nicméně je fakt nádherný. Tady vidíte, se hrozně líbí ta její grafika úplně. Jo, ale už mi tady zase Kebot něco říká. No jo. Tady má výběh, má tu tady plot a jezírko přece, protože každý dinosaurus. Jo, a teď bych vám chtěl říct jako jednu zajímavou věc. U tady těho Jurského parku jsou takzvané tři takové části, jo. Je tu věda s doktorkou Kajaldua, vlastně nějakou Číňankou, zábava s Isákem Klementem a bezpečnost s Georgem Lambertem. Tady to jsou tři takové jakoby sektory, které mezi sebou trošku jako mají takovou rivalitu, jo, ano, mají, jo. Vám budou dávat kontrakty, jo, takový jakoby úkoly, za který budete dostávat peníze a zvýší se vám u toho reputace. Potom, když budete mít třeba vysokou reputaci u zábavy, tak vám za to dá nějakou odměnu. A když potom tu reputaci budete mít fakt vysokou, tak bude i takzvaná mise. To je jedna na každý ostrov a to je vlastně taky souhrn takových těch úkolů, jo. A oni mezi sebou tak jako soupeří, teď mi to píše, abych se jako za kontrakt. Jo, což je jako taky ten malinký úkolíček, jo. Ale zase třeba, kdybych nadržoval tady vědě, jo, že bych měl hodně vědu, ale málo bezpečnost, tak se může stát, že můžu udělat i sabotáž. Normálně mi několikrát udělali, že mi třeba otrávili dinosaury, vypli mi prout v parku, nebo dokonce otevřeli dveře. Je dinosaur, že je taková brána do těch ploutů, aby se tam mohl dostat rancher, ale to všechno vám řeknu. Teď se má vybrat jeden kontrakt. Já teda popravdě nevím, jaký bych si měl vzít. Jo, já si začnu zleva úplně, takže já půjdu na vědu, jo, takže já nějak to kliknu. A vidíte tady už, že jako mi dá úkol, tady vidíte, že budu mít reputation skill u vědy a že to za to dostanu 250 tisíc. Musím postavit, jakože napájet a jakože, no prostě mám postavit expedition center, žádám accept, jo, se nic jiného mi nezbývá, to je ona, Keldua. A teď. Ono totiž v tomhle parku je i elektřina, jo, není to třeba jako, já nevím kde, třeba byla Jurassic Park Operation Genesis, taková starší hra, tak to ne, tady opravdu je, musíte vidět, je budovy napojené elektřinou, nicméně ta ženská mi dala, abych postavil tady to, Expedition Center. To je expediční centrum, logicky, a teď já tady popravdě vůbec nevím, kam ho dám, chci asi tady šetřit tím místem, třeba tady by se mi to bylo úplně nejlepší, bohužel, sem to jako asi nepůjde, a co jsem? Takhle jakože, ne, tak já jsem nějaký, ono já jsem ho vždycky dával sem, tak ho dám sem asi taky. Tady je to prostě není snad i vhodný úplně. No ale co blbě, jsou tu ty kopce. A já to dám sem, já to dám, i když to je těžký, no. Kdybych to dal takhle někam, ale ne, to asi je blbý na cestu. Já sem někam dám, je to vlastně Expedition Center, ze kterého budou vysílat, ty, jakoby, vykopávkový mise pro fosílie. Jasně fosílí si vám budu extrahovat ty kosti a všechno možný. Budu i prodávat nějaký drahý kovy a potom z toho získám lepší DNA pro dinosaury. Já to dám třeba takhle upíchnu sem. No, teď to napojím na cestu. Tak, ještě tady žádný dinosaura, ne, žádnýho člověka nemáme, protože přece jenom, kdo by se chtěl koukat, kde je hajdalák, tady je. Přece jenom, kdo by se chtěl koukat nejenom na jednoho Strutkomina. A nicméně tady teď, až se to postaví, tak... No jo, ten Cabot, tady ten Cabot Finch, nevím, jestli... Jsou všech, hodně těch postav se mi líbí, že jako také na tebe i mluví. A jsou i z toho jurského světa, jak z jedničky, tak z dvojky. Já jsem viděl teda oba dva. Teď nedávno jsem viděl i ten Zánik říše. No... Jako upřímně zatím asi jeden z nejhorších filmů těch jurských parků a světů, když takhle počítám. No a teď už to máme postavený, no a teď jsem to právě tady otevřel. Já můžu takhle vysílat pro nějaký expedice. Máme tady nějaká místa, vždycky já tam vyšlu, oni tam něco vykopou a vrátí se. Mám tu zatím jenom jeden vykopávkový tým a tady ty oranžový, to jsou ta místa, jo, tady mi toto vysvětluje, no a já vám to vysvětluju, já to uznám. To jsou ta místa, kde můžu vykopávat, tak já nevím, kam půjdu. Já tam mám třeba. Transmission incoming. Jo.
A teď právě, jak jsem dokončil ten kontrakt, tak ono nechybělo málo. A už jsem jakoby odemknul tu misi, jo. A právě ta mise jako na tenhle ostrov, na vědu zní, že musím získat 50% jako genom na Triceratopse. Jakože odměna bude 1 milion korun a Cardio Strength 2.0, to je jakoby modifikace, které můžu dávat těm dinosaurům. Ten Struthominus ještě není modifikovaný, ten jako normální, ale pak je budu i modifikovat. Je tam Start Mission, protože to se mi akorát hodí, že najdu si, kde můžu najít Triceratopse, Edmontosaurus, Struthominus, Triceratops tady. Tak já půjdu najít Triceratopse, získám z něho 50% a bude to. Tak hele, a tady už jsem vám to chci vysvětlit. Je tady control room, to je jakože řidičící centrum, jo. Tady mám třeba i hvězdičky, protože tady třeba, když dám Island Rating, tak tady vidíte, že Isla Muerta, to je další ostrov, můžu odemknout se třema hvězdičkama, jo. Tady to je Island Management, já vám to vysvětluju, jak to je, jo. Tady jsou různé věci, právě kterými ty hvězdičky jako doka, že jo, vidíte, že třeba tady na těch dinosaurech mám, jakože mám skillou. Jako bezpečnost, nebo ne, jako myslím, jako, že se o ně dobře stará, myslím. A pulverit, jakože nemám tolik druhů. A tady, jak jsem mám, že mám špatnou satisfakci, což jako já to chápu, jako ty obchůdky, hospůdky a takhle, jo. A právě když budu mi to léčeno dobrý, tak se mi zvednou hvězdičky a Isla Muerta, to je další ostrov, si odemknu za 3 hvězdičky a Isla Nublar za 4 hvězdičky. A podívejte se, tady máme teda ty hvězdičky a tady máme, kolik tu máme lidí. Normálně si představte, že ještě nám tu prší, ale představte si, pokud se nemýlím, už by k nám měli přijít nějací lidi, protože tam píšou, že je tu 11 lidí. To je Claire Dittering, nevím, jestli si ji pamatujete, to je ta, co tam všechno podělala v tom jurském světě, když to řeknu takhle blbě. Hele, už to tady máme. A to bych vám chtěl taky vysvětlit. Počkat, show. Ano, hele. Tedy ti dinosauři, ti to nemají jen tak, jo. Ti tu mají zdraví, jo, ten má na 100%. A teď, tady mají jídlo, jo, to mi rovnou připomnělo, že právě já to dořeknu, že oni tu mají jídlo, že samozřejmě potřebují se někde pást, vodu, což tu mají. Komfort to je právě to, že jako jestli se tady cítí komfortně, logicky. A právě oni třeba vyžadují i jako trávu a les. Jo, vidíte, že tady nemá ty nároky tak velký. Ale třeba T-Rex nebo Indominus Rex, ty má hodně velký nároky, jako jestli tu má být moc zalesněný nebo právě tady ty pláně. No a právě potom mají nároky na populaci, což je vlastně, že kolik dinosaurů tam může být, vidíte, že on taky snese hodně. A kdybych tam byl už moc, tak už je vzteklej a ten komfort bude dolů. A social to znamená, kolik je tam těch jeho druhů. Jo. Vidíte, že potom taky, kdyby to bylo hodně, tak by byl taky vzteklej. Nicméně teď je hungry, protože tu nemá žádné jídlo. Jo. Přece tady z té trávy se nenají. Proto já dám Anchlorysis a dám tady to. Ground Herbivore Feeder. To je vlastně krmítko pro ně. Jo. Rozdělil se to na ground a jako Ground Herbivore, to jsou ti přízemní bíložravci. A pak jsou tu tam ti dlouhokrcí, já nevím teda kam to dám, to si myslím, že snad je jedno, já to dám sem takhle. A hele, už mi tu našli fosílie, vidíte, go to fossils to see what was found, takže já se na to podívám, co pak našli. Hele, ti to našli, mám tady Struthomina, jo, vysoká kvalita, takže to já extrahuju. Dalšího Struthomina extrahuju, pak tu mám Triceratopse, to tak extrahuju. Edmontosaura taky, Ceratosaura taky, Triceratopse ještě jednou taky. Potom tu mám Jantar Triceratopse, to je skvělý, ale vypadá to, že ten, jo, a tady to já prodám a tady ten Jantar se zatím ještě nechám, až se to všechno extrahuje. Tak doufám, že tu jsou lidi. Já se podívám na tu mapku, píšu tady, že je to 11 lidí, ale to asi nejsou návštěvníci. Oni za chvilku přijdou, oni se přece nebudou koukat na jednoho dinosaura, že jo. Tak. Takže jo, vidíte, že on už se tady pase, mně se hrozně fakt líbí ta grafika, to je úplně nádherný, fakt nádherný. Takže to se mi hrozně líbí, jo. Jinak tohle všechno má, já se podívám, no, population, no, population dobrý má a social taky dobrý, no, oni ti Struthomina jsou se nejméně nároční dinosauři odsaď, ale jsou nádherný. Jako celkově všechny dinosauři, a představte si, až budeme mít třeba T-Rexe, nebo Velociraptory, jo, nebo Bůh ví, třeba Spinosaura, to je taky moc hezký dinosaurus. Tak, já tady počkám, až se mi to extrahuje. Tak. Jo, a tady právě je, já vás s ním ještě provedu, jo. Je tady kontrakt, to je ty kontrakty, já tady můžu si ty nějaký kontrakty.
Potom je to Reputation a to vám bych chtěl tak ukázat. Vidíte, že já jsem splnil zatím jenom jeden kontrakt na vědu, jo, hele, tady mám, že má se v mínusu, takže to já samozřejmě zlepším, až to budu mít lidi. No a právě, když jsem splnil kontrakt na vědu, teď mám i misi, takže jako mi tady ta reputace u vědy vzrostla, naopak u tady těch je pořád normální, jo. A teda, právě u té vědy mám, že tady mám různý jakoby sektory, že když se to dostane jako na ta reputace sen, tak se mi odepkne tohle, jo. A právě to takhle funguje i všude, jo, vidíte, že tady je to docela dost, co jako takhle tam mít, takže to se opravdu rozhodně vypadá, tady je profit, 7 000 je prodělá, máme za minutu, no máme 2 000 000, to je docela v pohodě, já už doufám, že za chvilku tu budu mít nějaký lidi, ale to já si myslím, že quest, kámo, to si myslím, že nejsou lidi, ale ty jako pracovníci tady ty ostrahy. Já se podívám, jak se daří tomu našemu Triceratopsovi. Já se podívám na Fossil Center. Jo, hele, tak ještě extrahuju tohle a bude to. Tak, a teda další věc je Expedition Map, to je teda ty expedice. Tady jsou ty ostrovy, vidíte, že tu je dohromady, no, jakoby 5 ostrovů, respektive 6, protože ten Isla Nublar to je totiž ostrov, na kterým nemáte žádný peníze, žádný mise, takový jako že sandbox, jo. Tady vidíte, to se mi hrozně líbí, že tu jsou ty třeba ty proudy mořský, nebo vzdušný, já nevím. Teď jsme tady na Isla Matancheros, jsou tu ostrovy Isla Muerta, Isla Sorna, Isla Tacano a Isla Pena. No, Pena. No a tady ten teda Isla Nublar, kde to vlastně všechno začalo, když to řeknu, ten jurský park a vlastně potom i jurský svět. No jo, to je pašák tady ten. Tak, tady má tady i mapa, tady vidíte, že právě jsou takhle dinosauři. Tady to jsou ta vrátka, která právě třeba se otevírají. Hele, už to tady máme, už tady můžu mít nový dinosaurus, který ho můžu jako inkubovat, nebo prostě vytvořit. A to je Triceratops. Takže mě to tady píše v té misi, že ho mám vytvořit a vypustit. A že mám teda vypustit právě toho Triceratopse. Takže já to udlám. Vidíte, že už to tady mám. Takže já ho sem dám. Nebudu ho zatím ještě nějak modifikovat. Jenom. Ono se totiž může stát, že když ho přemodifikujete. A máte tu právě, že třeba tady ta viability mám 53%, což je pravděpodobnost toho, že se jako vylíhne. Jo, což je docela málo. A kdyby se ho modifikoval, tak se to sníží. Zase se ale sníží třeba ta atraktivnost pro diváky a takhle. No a když to bude hodně nízko, tak to může failnout a ty peníze vlastně můžete hodit prakticky do záchodu, protože nic z toho mít nebudete. Vidíte, že stojí 230 000, jo, což je docela dost. Ten struktur minus stal 30, jo, takže to je něco úplně jiného. Že ho modifikovat nebudu. Má tady teda Triceratopse, tak ho dám. Incubate. Ale já si myslím, že já jich asi vytvořím víc, protože ten, já už teda vím, jakože, já už jsem tuhle hru hrál, jo, ale vím, že Triceratops nemá rád, když je jich tam málo, jakože třeba, nebo jako málo, jsem jeden, takže já sem dám ještě jednoho Triceratopse. No a doufám, že už díky tomu, že mi tu budou sypat diváci. No jo, je to asi, jo, výborně, já to tím Triceratopsem dneska ten díl zakončím. Tak ho tady máme, dámy a pánové, nový druh dinosaura, Triceratops. Je to nádherný dinosaurus. No jo. Jsou oni vždycky tady takové scénky, právě když jako z toho otevírá. Že to je skvělý. Tak jo. Já tady mu udělám ještě kamaráda. Jo, tady ho máme. Jak bych se ho pojmenoval? Já si ho pojmenuju Tritonek, protože vlastně asi ty dinosaury můžu i pojmenovat. Tady to bude Triceratops Tritonek. To je blbý, ale tak. To se dá dělat. Vidíte, že on už to má tady, trochu jiný, jo. Jak říkám, population má jako dobrou, jakože nevadí mu, že to je tolik dinosaurů. Ale vidíte, social má na hraně, proto právě se mu udlám ještě jednoho kamaráda. Takže to je skvělý.
No a já v tomto, jako já ještě vypustím tohle a pak to ukončím. A jsme to, hele, a vidíte lidi, už jsou tu první návštěvníci tohoto parčíku. Jo, mám tady, jako teď mi tam jako vyskočil kontrakt na zábavu a je to, že mám jako vytvořit a prostě vypustit dva nový dinosaury, takže já to přijmu, přece jenom na zábavu chci taky mít. A vidíte, tady už jdou první návštěvníci, jdou se podívat na naše hostrutchomina a triceratopse. No, už to za chvilku bude, takže to taky vypustíme. Tak. No jo. Nádhera. Takže tohle máme. Máme tu teda dva triceratopsa a jedno strutomina. Vidíte, že už tu mají i se tedy pasou. No a vidíte, že už jim to jako stouplo, že population mají už dobrý. A že tu population mají už dobrý a social taky. Já na tomhle místě bych to asi ukončil. Děkuji vám moc, že jste se díval na toto video. Na první díl této série Jurassic World Evolution. Je to nádherná hra. V tomto díle jsme se tak nějak představili jurský svět, hlavně tuto hru. A vidíte, že už tu máme první dinosaury, máme tu jednoho strutchomina a dva nádherné triceratopsy. No a právě u triceratopsu bych se asi rozloučil. Takže jo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, napište nějaký pěkný komentář. Já na všechno čtu, na většinu odpovídám, rady, tipy, triky, opravdu. Jo. A pokud se vám moje tvorba zalíbila, tak můžete ji odebírat. Tímto bych ji hrozně rád poděkoval Deomanovi. Určitě ho všichni znáte, ti, co mě pravidelně sledují, jelikož on teď získal hrozně moc odběratelů, že to natáčí Fortnite, jo. Nabízel mi, jestli bych to třeba také chtěl hrát, nicméně mě to úplně neláká, ale děkuji mu moc, že on teď docela streamuje a právě na streamu řekl některým svým, aby se aspoň na mě podívali a tímto mi odběry vzrostly neuvěřitelně, mám teď, jsem se nedávno koukal asi 91 odběratelů, což je neuvěřitelný, děkuji moc a právě proto i jsem se rozhodl, že ještě jako budu natáčet a že tady ta hra bude taková, že už jako to bude pravidelnější i díky této hře. No, tady nám běží, takže děkuji moc Deomanovi, jo. A zároveň i ty nový odběratele tady vítám a doufám, že se jim tohle video líbilo. Přece jenom je to docela nová hra a hrozně hezká. Já už bych nezdržoval, děkuji moc, že jste se koukali o nějakého dalšího videa, buď z té hry, nebo z nějaký jiný. Čau!